Pizza, výrazný akord v pestré melodii italské kuchyně. Pizza v prášku, pizza z Vitavy. Ochotný. Kvargle. Od nás z Olomouca. Kvargle? To jsou tvarůžky. Lahůdka nad lahůdky. Jojo marshmallow, československá novinka. Marshmallow je mezinárodně vžitý název pro druh lehkých pěnových bonbónů. Jojo marshmallow, pěnové bonbóny s jahodovou a vanilkovou příchutí. A kdy je vlastně brácha? Šel promet do jednoty. Klimatex. Pro sport i jiné příležitosti nový druh dvouvrstvového úpletu Klimatex. Nalít si z bavlněné kříze na růz upraveného polypropylénového hrváví. Klimatex je prodyšný, odstraňuje pot. Vytváří vlastní příjemné klima. Prostě Klimatex je fantasticky prima. Klimatex. Klimatex je novinka z Elite Varnsdorf. 1, 2, 3, 4, 5. 5 jmen, 5 barev, 5 chutí. 5 druhů nealkoholických nápojů vám nabízí Slovlik Trenčín. Legendární hrdina Bivoj se stal pověstný svojí silou. Tento nový masný výrobek, který nese jeho jméno, znamená silnou konkurenci pro ostatní výrobky podobného druhu a dobrou pověst si chce získat prvotřídní jakosti. Je možné je ohřívat přímo ve folii, ve které přicházejí do prodeje. A jejich výrazná chuť určitě najde své vyznavače. Dopřejte si. Ovocné knedlíky kdykoliv. Pavoné, punčochové kalhoty. Jedny z nejjemnějších, elitní výrobek Elite Varnsdorf. Pavoné, jemné, pevné, elastické. Pavoné, ve 4 různých odstínech. Pavoné, ve všech žádaných velikostech. Pavoné, no ne, pavoné.
Punčochové kalhoty za 19 korun v prodejnách textilního zboží. Miláčku, já bych chtěl ještě. Ale samozřejmě. Vždyť jsem upekla 2 plechy. Moučníky z jablek. To je věc. Moučníky z jablek. Nejen ve sportu, ale i v řadě jiných oborů se uplatní přesné, bezporuchové mechanické stopky ze Sovětského svazu. Každý váš krok jistí životní pojištění. Slimáček vykupuje jednota. Melo. Šťavnaté osvěžení. Kolekcí koženej obuvy